1 si pro vás připravila příběh Upálení mistra Jana Husa. Dobrý den. Připravili jsme si pro vás scénku, jakož bylo slyšeno, mistr Jan Hus v moderním pojetí. Humor použitím následující scénce skladala paní Selka Křížová. Doufám, že se vám bude představení líbit. Ještě ne. Už kárzet Betlémské kapli. Nedělejte nic, co by nedělal sám Ježíš. Dodržujme desatero. Nepokradeš, nezabiješ, nepopiješ, nepokouříš, nepopíchneš, neznečistíš. V dnešní době církev na desatero kašle. A proto se konec v roce 2012 blíží. Nakupujte v Bile biopotraviny a zajistěte si biofarmy a provozujte agroturistiku. Dále. Tak co? Přišel ten papír z toho vyúčtování z eBay? Tak koupě toho svatováclavského chrámu. Was? Das ist nicht normal! Das ist verboten! Hus kann nicht kázat in kapli. Jdu hier! Věřte mi, mluvím pravdu, jenom pravdu. Já bych mluvil, ale jak nám to dojde? Kluci, něco jsem vám o těch autogramech říkal, nemůžete mě tak odcházet. Honzo, co ty mi to dělat? Ty nesmazat tabuli v kapli, ty dostat bod. A to na příští týden. Jo, jsou samozřejmě. Ale papež! Ale papež! Ale já. Tam je za ní s ním. Přinesli do vězení, kde ho nelítostně byli. A drželi ho za strašných stravovacích podmínkách, neboli jídlo z rybářských děl. Ňamka. Když se náhle Hus dostává příležitost se obhájit. Ne. Zase. Už to bude rok, co jsem kázal v kapli. Všichni mě slyšeli a vřele naslouchali. Jste oni, krvelační vojáci. Vše ze mě vymlátili a hrozně mě trýznili. Jo, papež zazvoní, čeká, že se ukloním a lži potvrdím. Teď vedou mě k žaláři, sám proti ostraze. A teď jsem ve vězení a nutí mě žvant. To se fakt nedá poslouchat. Páli! Dodatek, neměli jsme slov, tak jsme použili kozu. A snickerslískovými oříšky opravdu existují. Je to kacíře, platou. Chce se někdo zapít? Chvíle ticha, poprosím. A tak tady vidíte, že první český kosmonaut ohořel už při startu. Tak aspoň zvy. Okay.
hodili do řeky Rýn. Jde dopředu. Hlavní roli vyšíkovali! Režisér! Patrik Jirku, Jan Hus, Martin Zákres, Papež, Tomáš Noskov, Koza, Bára Tušerová, Pyroman, Monika Kolínová. Jeptišky. Kristýna Trefná, Zuzana Kotilová, Husovi lidé, Lucka, Aneta, Šárka a Alžběta. vojáci, Miroslav Sokolík a Ismail Džepi. Brusovi odpůrci. No, Pavla Novotná, Kristýna. Kristýna Suchánková a Sandra Kašparová.